Dobrý den, já vás vítám na konferenci mapování postkomunismu pořádanou socialistickým kruhem za podpory časopisu A2, Galerie Transit Display a Nadace Lutovozy Rucení. Prvním panelem vystoupí filozof Michal Hauser z Filozofického ústavu a sociolog Stanislav Holubec z Univerzity Vinny, kterým přidávám slovo. A ještě bych chtěl oznámit, že za panelistu Tamáš se nezúčastní z důvodu onemocnění. Já budu hovořit o obscénním doplňku postkomunismu. Nejdřív trocha Žižkovy a Lacanovy teorie. Co to je obscénní doplněk? Žižek rozlišuje dva pojmy. Zákon a nadia. Zákonem rozumí všechna psaná oficiální pravidla nebo normy, ustanovení. To nadia je něco temného. Tím nadia myslí nepsaná pravidla nebo konvence. Všechno to, co není oficiální a co zároveň koexistuje s těmito oficiálními pravidly. Podle Lacanovské teorie každý zákon má svůj obscénní doplněk, tedy nepsaná temná pravidla, takzvaný noční zákon, tomu také říká Žižek. A tento obscénní doplněk potřebuje k tomu, aby mohl tento zákon existovat. To je obecné vymezení těchto dvou pojmů. Jedno bez druhého nemůže existovat. My to můžeme přenést na fungování de facto všech institucí, organizací, hnutí, nebo dokonce celé společnosti. Můžeme si to uvést na jednom příkladu, a to je česká armáda na konci minulého režimu, Československá lidová armáda. Kdo tehdy byl na vojně, já ne, zažil šikanu. Kdo byl nováčkem, tak prošel šikanou jako oběť. Vznikala kolektivní zkušenost tyranie. Rok se s rokem sešel a v druhém roce vojny se vše obrátilo a z obětí se staly tyranové. Ti, kteří byli šikanováni, začali šikanovat. Opět vzniká společná zkušenost násilí páchaného na druhých. Tato zkušenost, tato dvojí zkušenost, vytvářela tmel vojenského kolektivu. Všichni o tom věděli, ale nikdo o tom, až na výjimky, oficiálně nehovořil. Dokonce i v dopisech z vojny se o tom většinou příliš nehovořilo, aspoň ne v plném rozsahu. Důstojníci o tom věděli, vedení té armády, ale nechávali to na pokoji. Právě toto působilo jako obscénní doplněk Československé lidové armády. V době, kdy upadala ideologie nebo doktrína reálného socialismu, tak všichni dobře věděli, že tady musí být něco jiného, co vytvoří pevnou organizaci. Věděli, že tím nejlepším prostředkem
je právě existence šikany, existence toho temného doplňku. Čím méně ideologie, čím víc ta ideologie přestává působit, tím více musí být šikany. Pokud by šikana tehdy nebyla a ideologie přestala působit, tak se Československá lidová armáda rozloží. Na tom vidíme, jak právě ten zákon, na oficiální předpisy, které vládly té Československé lidové armádě, potřebují obsejný doplník. Jiným příkladem, který se týká ekonomického systému, je černý trh z bony na konci minulého režimu. Všichni věděli, jak to funguje, ale byly to neoficiální předpisy nebo pravidla, které každý znal a věděl, že musí zajít někam na roh ulice, potkat vexláka a ten mu na černém trhu prodá bony. A to je vlastně jediný přístup k západnímu zboží, pokud jsme nepobírali valuty přímo ze západu. Ekonomika s tímto segmentem počítala, zřídila tady několik obchodů nebo obchodní síť zvanou Tuzex. Ale nikdo o tom nemluvil. Částečně ta ekonomika se opírala právě o tento černý trh. A tento černý trh byl ve vztahu k té oficiální ekonomice, která byla vyjádřena v pětiletce nebo v oficiálních výročních zprávách o hospodaření, tam nebyla. A přesto fungovala a vlastně z jistého hlediska fungovala nejlépe. Pak se můžeme ptát, co se vlastně dělo na konci minulého režimu, pokud použijeme právě tento lakanovský, tuto lakanovskou terminologii. Co vlastně prováděl Gorbačov v Sovětském svazu na konci 80. let? On vlastně začal narušovat tehdejší obsejní doplněk. On začal usilovat o to, aby se třeba omezil trh, nebo aby se omezila distribuce, nespoutaná distribuce alkoholu. Zavedl prohibici. Občas se stalo, že nějaký komunistický pohlavár byl usvědčen z rozkrádání socialistického majetku. Ta společnost byla znepokojená tím, že najednou ta ustálená pravidla přestávala fungovat. Byla narušovaná vlastně ze strany státu nebo Gorbačova. Ale zároveň nevznikla dostatečně silná pravidla ze strany státu. Zákon byl stále slabý. Nedokázal efektivně vymáhat daná pravidla. Tím pádem nastal zmatek a dezintegrace. Nebyl tu ani jasný, silný zákon, ale nebyl tu ani funkční obcejní doplněk. A to nutně muselo vést k rozkladu daného politického a sociálního systému. Bylo to zkrátka proto, že Gorbačov nestudoval Lakana. Žižek vlastně nikde nevysvětluje,
co se stalo s obcením doplňkem po roce 89? Dá se ukázat, že nastala proměna toho obcenního doplňku, která vlastně je z hlediska Lacanovy psychoanalýzy Ježíška velmi pozoruhodná. Ono totiž se dá uvažovat o tom, že na začátku 90. let nastalo takzvané zveřejnění toho oficiálního doplňku. Před listopadem tady existovala ta nepsaná pravidla, vztahy mezi vexláky, vztahy v šedé zóně, v šedé ekonomice. Tato pravidla byla neveřejná, fungovala jako oficiální doplněk. Co se stalo po listopadu? Přichází doktrína ekonomického neoliberalismu, české verzi, formulovaná Václavem Klausem, a ta najednou působí tak, jako kdyby jednoduše řekla to, o čem jsme nemluvili, tak nyní budeme o tom hovořit veřejně. Ekonomika bude vlastně založena na obcejním doplňku minulého režimu. Nepsaná pravidla, která byla na konci 80. let, tak najednou byla kodifikovaná a vyjádřená jako pravidla oficiální. Jednoduše řečeno, no dobře, tak někdo nerespektuje zákony, obohacuje se na úkor státu. Co je na tom špatného? Čili to pravidlo, které fungovalo na konci 80. let jako obcejní doplně, jako to, co bylo neveřejné, najednou bylo veřejné. Najednou bylo de facto legitimizované polistopadovou mocí. Nastává tudíž prohození pozic. Tam, kde byl zákon, tak je obsejní doplněk. Čili ten paradox těch 90. let spočívá v tom, že ten obsejní doplněk začíná plnit roli zákona. Zákon ovšem tady musí být, aby ten obsejní doplněk fungoval. To je základní Lacanova poučka. Pak je otázka, co bylo na místě zákona. Že ten obsejní doplněk se nechová jako zákon. On je pouze v roli toho zákona. Tím zákonem se pak stal zákon, který platil v minulém režimu. V minulém režimu tak existovala oficiální doktrína, ideologie. Ideologie socialismu, tak jak se tehdy chápala. To byl ten oficiální zákon, od kterého se odvíjela ústava, vedoucí role strany a podobně. Po listopadu, tak tento socialistický zákon, tak opět platí, ale paradoxním způsobem. On platí jako strašidlo, jako to, vůči čemu se vymezujeme. Takže my si užíváme svých liberálních svobod, protože nechceme, aby se vrátila ideologie minulého režimu. My se vymezujeme vůči ní, ale nějakým způsobem tato ideologie musí být stále významná. Jakmile by nastala skutečná tlustá čára za minulosti, vyhlášená Václavem Klausem, tak by tady neexistoval žádné strašidelné pozadí, na němž si můžeme užívat neoliberálních svobod. Ten obcejní doplněk totiž je vždy spojen s nějakou slastí, která se dá chápat jako
řekněme, kolektivní nebo pospolitá, sociální nebo politická slast. Není to čistě individuální slast. Ta tady musí být, aby to všechno běželo. To také vysvětluje, proč Václav Klaus a další neoliberálové měli takovou alergii na chartu 77. Oni v té chartě viděli toho, kdo tehdy narušoval ten obcenní doplněk, protože charta usilovala o to, aby platili zákony, které mají platit. A Klaus, další, celá vlastně neoliberální éra, divoká privatizace, ta se opíral právě o ten obcenní doplněk minulého režimu, který chartisté narušovali. Takže pokud by po listopadu neoliberální moc začala příliš vyzdvihovat oficiálně chartu, mohlo by se stát, že opět vlastně už to bude podkopávat ten polistopadový neoliberální režim. Na začátku Freudova výkladu snů si přečteme jedno motto. Je od Vergilia. Jmenuje se, je to movebo acheronta. To znamená rozbouřit nebo zbouřit podsvětí. To se děje, tím podsvětím je samozřejmě ten obcenní doplněk. Skutečná revoluce vzniká tehdy, když dojde k narušení anebo překonání toho obcenního doplňku. A to se právě v listopadu nestalo. Proto také se hovoří o sametové revoluci nebo později, když se používají všechny barvy, ty světlé pro označení dalších revolucí, oranžová, růžová a další. Protože jsou to revoluce, které nenarušily podsvětí. To podsvětí dál existuje. To podsvětí existovalo i právě po listopadu, ovšem opíralo se o zákon minulého režimu, který chápalo jako něco strašidelného. Co se dálo potom? Právě postupně toto strašidlo minulého režimu začalo blednout, začalo odcházet, nebylo přesvědčivé. A tím pádem tak se dá aspoň částečně vysvětlit, proč právě ta neoliberální éra postupně ztrácela legitimitu a docházelo k jejím proměnám. Nyní se dostávám k fenoménu antikomunismu, konkrétně takzvaného opožděného antikomunismu. To je antikomunismus, který vzniká, řekněme, o jednu generaci později, než vznikal ten, řekněme, antikomunismus v 90. letech. Existuje samozřejmě více výkladů opožděného antikomunismu, ale lze potom tento antikomunismus vyložit i tak, že je to pokus, jak znovu obnovit ten předlistopadový zákon jako strašidlo. Znamená, my se opět začneme bát návratu takzvaného komunismu. Proto, aby tady byl nějaký zákon, který na nás bude působit jako něco děsivého, s čím my můžeme bojovat.
A tento opožděný antikomunismus účinkuje. Je to proto, že on vyvolává právě určitou slast, vyvolává tu politickou slast, která je označovaná, ulákána jako jouissance. Tudíž on funguje, aniž má racionální jádro. Jo, když se zeptáme antikomunistů, jak to myslíte, opravdu věříte tomu, že KSČM, až se dostane k moci, tak rozvine osnatý drát kolem hranic a pošle všechny polistopadové vlády do Jáchymova? Nevím, jestli tomu někdo věří potom, jo, ale i když žádné racionální argumenty návratu minulého režimu nejsou, přesto opožděný antikomunismus působí. Je to právě proto, že se snaží obnovit to, co bylo ztraceno. Tu hrozbu minulého režimu. Vedle toho ale vzniká druhý fenomén, a to je pokus vytvořit tady vládu za nového zákona. Respektive vytvořit mechanismy, které povedou k dodržování daných zákonů. Je to částečně ve spojení s Evropskou unií. Projevuje se to třeba tím, že se zavádí regulace prodeje alkoholu, v čem je to většinou vždy po nějaké katastrofě. Nebo je to zřizování různých fondů proti korupci. A podobná opatření. Právě tato cesta k zavedení zákonu vlastně znamená rozchod s postkomunismem. S postkomunismem, který stále čerpal z toho obscénního doplňku minulého režimu. Je to snaha zavést jiná pravidla, která budou spojená s dnešní dobou. A nastává tím pádem určitý roštěp v české společnosti. Na jedné straně je tady snaha negativním způsobem vlastně obnovit strašidlo minulého režimu, to znamená, je to regrese k tomu zákonu minulého režimu jako strašidla. Na druhé straně tu je snaha vytvořit nový zákon a tím pádem se oddělit od postkomunismu. Kdyby se podařilo opravdu zavést to, čemu se říká vymahatelnost zákona, nebo vládu zákona, byl by to reálný konec postkomunismu. Ale stále tady existují tyto dvě tendence. Antikomunismus, který je regresivní, a snaha o vládu zákona, která je, řekněme, současná. Tím pádem se můžeme ptát, pokud jakou formu může mít zavedení vlády zákona? Ano, může to být vláda zákona, která je samozřejmě v omezené míře v západních zemích nebo ve Spojených státech. A nebo to může být jiná vláda zákona, která bude mít, řekněme, represivní charakter. Takové pokusy nastávají právě v Maďarsku. Je mi velmi líto, že tu nebude Tamáš, Gaspar Tamáš, který by o tom jistě hovořil podrobně a zároveň teoreticky. Ale tím chci říct, že konec postkomunismu nemusí být nutně progresivní. Že může vést k zavedení vlády zákona, který bude represivní. Pak si možná řekneme, že postkomunismus nebyl tak hrozný.
konec postkomunismu, aspoň zatím, ještě není výhra. Děkuji za pozornost. Tak já vám také všem přeji hezké odpoledne. Já bych se chtěl ve svém příspěvku zabývat tím, vlastně něčím podobným, co říkal tady Michal, jak pomocí slavoje Ježíška můžeme porozumět tomu, co nazýváme postkomunismem, přičemž musím přiznat, že já spíše oceňuji Ježíška jako publicistu nebo glosátora, takže svůj příspěvek nebudu zakládat na, řekněme, té lakanovské terminologii. Já bych začal asi tím, co to vůbec znamená, ten pojem postkomunismus. Na něm je vlastně zajímavé, že málo období v dějinách bývá označováno přídomkem post. Například v českých dějinách, pokud se nemýlím, tak se hovoří o době pobělohorské, kteréž to označení má vytvářet dojem, že vlastně událost té bitvy byla tak zásadní, že mimořádně ovlivňovala následující období, nebo se používal pojem poválečný, kdy opět je válka událostí, která zásadně určuje léta krátce po ní následující. Ale ten pojem postkomunismus je, řekli bychom, unikátní v tom, že označuje popis nikoli po nějaké události, ale po nějaké epoše celé. Což vlastně nemá pro označování dějinných období u nás obdobu. Například za první republiky se nehovořilo o tom, že žijeme v post-habsburském období, nebo po roce 1948 se nehovořilo, že žijeme v nějakém postkapitalistickém období. A čím to, že se prostě uplatnil tento pojem postkomunismus? Já bych řekl, že především je důležité, že se zrodil ve světě počátkem 90. let, kdy už tak 10 let předtím docházelo k oblibě termínů, které začínají na post, je to postmodernismus především a i další. A zároveň, že tehdy vznikla ta fukuyamovská představa konce dějin, kdy vlastně, když skončily dějiny, tak jak nazvat nějaké nové období, než prostě post, protože když dějiny skončily, tak není možné to období nějak nazvat, protože je bezdějné. Tak ho aspoň nazveme tím, co mu předcházelo. Podle Žižka je třeba rozlišit takové dvě hlavní fáze postkomunismu. Jednu, zhruba pro 90. léta, kterou můžeme charakterizovat jako zaměřenou do budoucna, především na program vybudování demokracie a prosperujícího kapitalismu, a pak druhou zaměřenou do minula, kterou můžeme situovat tak do těch nultých let 21. století, která je charakteristická právě nárůstem antikomunismu a třeba i nacionalismu. Žižek říká, že vlastně to první období, to optimistické prosperujícího kapitalismu, který měl existovat navždy, zničil především 11. září a také finanční krize roku 2008, takže on je v tom, kdy vlastně 90. léta skončila, jaksi ne zcela určitý. A můžeme říct, že se obě dvě období jakýmsi způsobem překrývají. Takže třeba na českém příkladu už víme, že to byla ta balíčková krize z roku 1997, která zničila ten klausovský sen o hospodářském tygru a o tom
vzorném žáčkovi, který dává všem ostatním postkomunistickým zemím za příklad, jak se má budovat ten správný kapitalismus. Ta vlna antikomunismu, kterou přineslo nové století, nebo řekněme to druhé období postkomunismu, podle Žižka vychází z toho, že lidé chtěli počátkem 90. let, můžeme říct, sice kapitalisticky žít, ale socialisticky pracovat. To znamená, že nechtěli přijmout kapitalismus se vším všudy. A když se jim tento sen rozplynul, tak reagovali buď to nostalgií po tom minulém režimu, nebo nacionalistickým populismem, anebo antikomunismem. První dvě reakce, ta nostalgie a ten nacionalistický populismus, podle Žižka jsou pochopitelné a dost často se i překrývají. Typicky, že Žižek uvádí příklad ruských komunistů vedených s Juganovem, že jo, kteří zároveň kombinují velkoruský nacionalismus a zároveň nostalgii po reálném socialismu. Podle Žižka je ale nejzajímavější právě ten antikomunismus. Především proto, že každý by počátkem 90. let asi čekal, že čím se budeme více vzdalovat minulosti, tak tím více se na ní bude zapomínat. Ale ukázalo se, že to není pravda, že minulost je, řekněme, okolo roku 2010, komunistická minulost je okolo roku 2010 živější, než řekněme v roce 1992. Podle Žižka je důvodem ten, že právě zklamal ten sen o demokracii a prosperitě a jako taková poslední záchrana ideologie zbývá ten antikomunismus, který říká, podívejte se, ale kdysi to bylo ještě horší, nebo dneska to není tak hrozné, když se porovnáte, jak to bylo příšerné kdysi. Nebo říká, lidé mají selektivní paměť a zapomínají na to špatné a pamatují si to, co je dobré. A nebo říká samozřejmě, že příčinou té mizérie dneška je nedostatečné vyrovnání s minulostí. Zkrátka, jak říká člověk v tísni, ta totalita bolí dodnes. Někdo tuto situaci, většinou antikomunisté, tuto situaci srovnávají s 60. lety v západním Německu a se vzpomínkami na nacismus, kde říkají, tak jako se generace studentů v 60. letech ptala svých otců, co dělali za druhé světové války, tak se přece pochopitelně dnešní studenti ptají svých rodičů, co dělali v těch 70. a 80. letech. Tato paralela má ale podle Žižka samozřejmě dvě slabé stránky. První slabinou je, že Německo mělo, řekněme, v roce 65 za sebou 20 let úspěšné hospodářské obnovy, hospodářského zázraku. Zatímco postkomunistický region má za sebou 20 let v nejlepším případě stagnace nebo úpadku. A za druhé, že ten německý antinacismus těch 60. let se obracel proti mocným, proti bývalým nacistům, kteří seděli v bankách, ve špičkách Bundeswehru, ve vládě, tajemníci na ministerstev. Zatímco ten antikomunismus postkomunistický se dost často obrací proti slabým, proti sockám, důchodcům, že, kteří volí levicové strany. Zde je ovšem samozřejmě rozdíl, to je potřeba zdůraznit, a Žižek to podle mého soudu nedostatečně zdůrazňuje, mezi dvěma variantami antikomunismu, které nacházíme v tom našem postkomunistickém regionu. A sice máme na jedné straně antikomunismus, který můžeme nazvat třeba orbánovským Maďarska, nebo možná, že bychom do něj zařadili i dnešní antikomunismus na Ukrajině, který je vlastně lidovou revoltou proti privilegím komunistických privatizátorů a oligarchů, a který je vlastně snahou o nastolení určité spravedlivosti společenské, spravedlnosti. A pak je tady ten antikomunismus české provenience,
který je spíš, můžeme říct, výrazem frustrace vyšších a středních vrstev, třeba i mladé generace, že musí žít v jedné společnosti s těmi, které považují za kouly na noze v jejím rozvoji, to znamená se sockami, nemakačenky, důchodci a podobně. Právě tento druhý typ antikomunismu, který se asi v nejsilnější podobě vyskytuje v českém případě, když ho možná najdeme i jinde, Žižek podle mého soudu nedostatečně akcentuje. Rozdíl mezi těmito dvěma antikomunismy je dán především v tom, jakým způsobem se utvářely nové politické režimy na konci 80. let. Vlastně stručně řečeno, dělo se tak třemi cestami. Tak v prvním případě v Polsku nebo Maďarsku bylo předání moci řízené, to znamená, že došlo ke kulatým stolům, kde se postkomunisté s opozicí dohodli na postupném předání politické moci, ale zároveň jim bylo umožněno nerušeně akumulovat moc ekonomickou, což jim umožnilo, že se za pár let vrátili té moci politické, navíc jako novozbohatýci vybaveni už na základě toho nabitého majetku těmi správnými hodnotami, takže jako vlastně ve formě pravicových sociálních demokracií, ve které se transformovaly ty bývalé komunistické strany v Polsku a Maďarsku. A jako takové byly přijaty do systému, ale zdá se, že v jejich vítězstvích volebních byla zakódována již budoucí porážka, neboť nemohli mít z logiky věci žádný program zlepšující životní úděl většiny, která je zvolila ve vzpomínce na tu ztracenou bývalou rovnost. A proto také tyto pokusy postkomunistickou transformaci těchto politických stran nepřežily v novém tisíciletí a byly marginalizovány. V druhém případě, v druhé skupině, jako v Sovětském svazu nebo ve velké části Balkánu, došlo k odlišnému průběhu. V těchto zemích se vlastně tváří tvář hrozícího krachu režimu rozhodla část komunistických elit změnit firmu, vzala si za svůj nový prapor, ať už nacionalistický nebo liberální, a vlastně provedla jakési řízené uchopení moci a jenom vytlačení té své části, která byla příliš spojena s minulou vládnoucí mocí. Typický příklad je Rumunsko, kde vlastně ta Čaučesková klika byla svržena jinou klikou v rámci toho režimu, která dokázala se stylizovat do role nějaké nové demokratické moci, ale ve skutečnosti nešlo o nic jiného než části komunistických elit. V tomto případě nebyla vlastně té nepočetné opozici vydána politická moc ani na chvíli a ty staré, ty komunistické elity se dokázaly velmi dobře obohatit ekonomicky a udržet si své politické pozice. Typickým příkladem je, že jo, také Boris Jelcin nebo Miloševič v Srbsku. Pak tu máme třetí příklad, což je Československo nebo NDR, kdy byla ta komunistická elita zcela rigidní a zakonzervovaná, takže nedošlo k vytvoření nějakého jejího křídla, které by dokázalo moc vyjednat s opozicí nebo vůbec opozici k moci nepustit a jenom změnit prapor. A tento rigidní režim byl svržen a dostal se do společenské izolace a často reagoval i návratem k nějakým tradicím jako antikapitalistické opozice a nějakou přesvědčení, že může být jakousi radikální levici. Každopádně na rozdíl od těch prvních dvou případů se vlastně v tom případě českém nebo východoněmeckém komunisté nestali základem nové vládnoucí moci, ale stali se spíše základem společensky vyloučeného géta. Vlastně na tom současném antikomunismu je pozoruhodné podle Žižka, že se také v 90. letech zdálo,
že vlastně ve východním bloku bude komunistická nostalgie velmi silným určujícím prvkem a že lidé budou mít za nějakou dobu, za pár let, dost vlády kapitalistů a zase je svrhnou a řekněme nastolí třeba nějaký nový lepší socialismus. Dokonce existovala jedna taková konspirativní bláznivá teorie, podle níž vlastně Andropov se rozhodl v součinnosti s KGB demontovat komunistický systém, aby si lidé zažili několik let těch ostrého kapitalismu, které mělo v jejich očích rehabilitovat ten komunistický program a tak mělo vlastně dojít k obnově toho komunismu, který byl prostě v těch 80. letech už nepřitažlivý. Každopádně v těch 90. letech jakoby tomu mnohé naznačovalo. Třeba komunistické strany vyhrávaly v polovině 90. let volby v Rusku, na Ukrajině, Zjuganov téměř porazil v prezidentských volbách Jelcina, postkomunisté se dostali do vlády v Maďarsku a v Polsku. Ale ukázalo se záhy, že tato vlna nostalgie byla krátkodechá, že nezískali na svou stranu většinu národu a k moci se nedostali. A ukázalo se, že především nacionalismus měl daleko silnější mobilizační potenciál. Tyto otázky se nám derou na mysl, když třeba jsme viděli předevčírem vlastně dav lidí v Charkově na Ukrajině svrhávat sochu Lenina, kdy by nás mohla napadnout otázka, jak to, že 20 let po pádu Sovětského svazu lidé na Ukrajině, kteří zažili bídu a otřesné sociální rozdíly, tak spíše nenosí té soše Lenina nějak květiny, ale naopak jí svrhávají. A odpověď je, nebo čím to, že Majdan neproběhl jako nějaká lidová revolta proti kapitalismu s rudými vlajkami, jako jakási Occupy Wall Street s ukrajinskými specifiky. Čím to? Odpovědí je, že právě Ukrajina patří k tomu příkladu těch zemí, kde antikomunismus je spíše tou lidovou revoltou proti oligarchům a že zde je zřetelně Lenin a komunismus jako symboly těsně spjat s oligarchy, možná také se současným Ruskem, které je vnímáno jako příliš se utlačující jejich zemi, vměšující se do záležitostí jejich zemí. A za třetí, Žižek také zdůrazňuje, co nestratilo svoji přitažlivost, je sice pořád v postkomunistickém regionu přitažlivost západu a liberalismu, kterou neoslabilo ani těch proběhnutých zřetelně 20 let. A je zřejmé, že většinový východoevropan neviní za svou mizérii západ, ani kapitalistický systém, ale východ a nedostatečné rozloučení se s komunismem. Žižek říká, když je kapitalismus o tolik lepší než komunismus, proč jsou naše životy tak bídné? Ptají se lidé ve východní Evropě a stále věří, že problém je v tom, že jsme dosud nevybudovali ten opravdový kapitalismus a tu opravdovou demokracii. Zásadním omylem těchto představ je podle Žižka to, že co lidé považují za pseudokapitalismus, je opravdový kapitalismus takový, jaký existuje v zemích, řekněme, které jsou podobně ekonomicky rozvinuté, jako je postkomunistická východní Evropa. To znamená, že ten, řekněme, sociální kapitalismus nebo ta funkční demokracie existuje jenom v tom jádru světového systému, zatímco na semiperiferii, na periferii má ten kapitalismus takové to mafiánské rysy. V tomto kontextu říká, že není překvapivé, že v postkomunistickém regionu neexistuje místo pro radikální antistalinskou levici, snad s výjimkou těch nejzápadnějších částí postkomunistického regionu Slovinska, NDR, bývalé. A že by bylo naivní, kdybychom očekávali jednoduchou rovnici, že kde je více chudoby a nerovností, tam je silná levice. Když se podíváme na výsledky například posledních voleb do Evropského parlamentu, vidíme, že to je přesně naopak.
že zatímco na západě té staré Evropské unie před východním rozšířením by vyhrála sociální demokracie a byla by silná i radikální levice a zelení, zvláště na jihu Evropy, radikální levice ve Španělsku, Portugalsku, Řecku, tak v nové Evropě, té východní po rozšíření EU, by vyhráli konzervativci, silní by byli i liberálové, zatímco radikální levice i zelení zcela, nebo téměř zcela absentují. A v tomto smyslu je vlastně východní postkomunistická Evropa jako dějinný prostor mrtvá, například ve srovnání, nebo aspoň mrtvější, například ve srovnání se současnou jižní Evropou nebo Latinskou Amerikou. Podle Žižka východní Evropa dělá chybu v tom, že vlastně stále toužebně upírá zraky na západ, zatímco západ je už upírán do Číny. Žižek velmi rád srovnává postkomunismus s čínským zázrakem, na jedné straně frustrace, stagnace, na druhé straně vzestup a optimismus. Podle těch představ ve východní Evropě z počátku 90. let se ale měl začít dynamicky rozvíjet právě ten východoevropský region, protože tady byl zaveden kapitalismus a demokracie a nikoli region, kde trvá diktatura. Takže ve východní Evropě je velmi těžké porozumět čínskému zázraku, který podle Žižka může být, no, pravděpodobně budoucností nás všech. Žižek klade otázku, co když se ukáže, že demokracie není zdrojem ekonomického růstu, ale překážkou ekonomického růstu. Je možné, že se některé státy postkomunistického regionu rozhodnou Západ předhonit těm dohánění Číny, aspoň takto, a zavedou možná nějakou formu autoritativního nebo režimu nebo diktatury dříve. Možná ale jiné postkomunistické země budou západnímu modelu natolik otrocky oddané, že budou zavádět diktatury po čínském vzoru teprve až tehdy, až je zavede Západ. Nevíme. Každopádně největší utopií je podle Žižka přesvědčení, že kapitalismus bude fungovat na věčné časy. Opět velmi silně, silněji než jinde rozšířené postkomunistické Evropě. Jistou naději sice vidí v pominutí toho liberálního optimismu 90. let a v nárůstu těch chmurných a apokalyptických představ. Zároveň ale přiznává, že pro většinu lidí je dnes snazší si představit zánik světa než zánik kapitalismu. A z toho plyne, že je podle něj pořád pravděpodobnější, že se sejdeme v pekle, než že se sejdeme v komunismu, jak by si přál. A Žižek je v tomto smyslu zřetelný pesimista a pohled na východní Evropu, ten jeho pesimismus posiluje. Děkuji za pozornost. Ještě než si dám slovo publiku, tak bych se chtěl zeptat panelistů, tady padla řeč o šikaně, bych chtěl zeptat na subjektivní zkušenost mladých levicových intelektuálů v konce 90. let, kteří se hledali jako v období postkomunismu, tak bych chtěl zeptat na vaši subjektivní zkušenost touhle dobou ideologií a jejich společností. No, myslíš konec 90. let, zkušenost konec 90. let, nebo ještě v minulý rok? No, konec 90. let a přelom 2000. No, tak jenom krátce, nerad, že jo, mluvím o osobních zkušenostech, jo, to je proti Lacanovi a Marxovi. Zkušenosti byly takové, že demonstrace proti Mezinárodnímu měnovému fondu v září 2000, tak pro moji generaci teda, tak byl přestově určitý mezník, myslím pro ty, kteří začali vnímat sociální otázky nebo nějaké společenské problémy. Ta šikana, pokud se dá mluvit o šikaně, jo, ta jo, se projevovala zásahem policie.
jo, která postihla některé sektory demonstrující proti MMF. A druhý zásah bylo zpravodajství českých médií, které líčily demonstranty jako ty, kteří na jednu stranu vyrabují všechny obchody, dokonce bylo ve zprávách, že střed Prahy lehl popelem. A na druhou stranu jsou proti globalizaci a přitom nosí džíny z Číny. Jak to jde dohromady? Jo, prostě ta zkušenost s projevem toho polistopadového režimu. Jo, to je asi moje hlavní zkušenost, o které jsem ochoten mluvit. Tam bych řekl, že těch zkušeností bylo víc, ale pokud bych měl jaksi zmínit, co mě, řekněme, tehdy výrazně intelektuálně oslovilo, tak to bylo především setkání s dílem Egona Bondyho a s jeho knihou Cybercomics. Pak to bylo, kromě demonstrace v roce 2000 proti MMF, také bombardování Jugoslávie v roce 1999 a především tehdejší zklamání z postoje sociálně demokratické vlády. A kdybych šel ještě hlouběji, možná, že to byl i rozpad Československa, který v očích řady lidí mého věku delegitimizoval novou politickou moc. Řekl bych, že v řadě ostatních zemí postkomunistické Evropy novou politickou moc delegitimizovala především hyperinflace, která lidem rozložila během chvilky úspory. To se pak těžko věří politikům, tak u nás hyperinflace nikdy nebyla, že inflace se nedostala přes 10% ročně, ale myslím, že tu důvěru rozložení státu asi oslabil v podobné míře. To dotazy z publika, můžete se ptát. Díky Michale Hauserovi, to bylo velice podnětné. Já bych jen navázal na ten závěr. Vy jste tam dal ty dvě varianty vlády zákona. Jestliže vezmeme tu podle vyspělých demokracií, tak tady je zajímavá otázka absence ideologie. Ve vyspělých demokraciích vlastně není teď po pádu neoliberalismu žádná ideologie. To, co tam drží tu vládu zákona, to je ani ne příliš, no tak teoreticky reflektovaná, ale ne v širokých masách, reflektovaná politická kultura zákonnosti. No a oboje dvoje tedy není velká inspirace pro postkomunistické země. Absence ideologie na straně jedné a na druhé straně politická kultura, která se velice těžce přebírá. Je velmi těžké vládnout bez ideologie. Jo, to je základní lekce Louis Althussera. To znamená, že pokud vznikne jakési ideologické vákuum, jedna ideologie odchází, druhá tu ještě není, tak je to krátkodobý stav a tento stav je zaplňován jakýmisi mikroideologiemi. To mikroideologii, která v současné době působí, tak je ideologie úsporných opatření. Jo, která je sice spojená se ještě s neoliberalismem, s monetarismem, potřebí prostě za každou cenu snížit zadlužení ekonomik,
ale na druhé straně už je tady zkušenost, že se ztroskotání toho samotného neoliberalismu. Ale je to v současné době prostě mikroideologie, která snaží zaplnit tu díru, která vzniká po rozkladu nebo po problematizaci neoliberalismu. Ale pak jsou tedy, dá se mluvit o vlastně hybridních ideologiích. Jo, neexistuje vlastně dneska velká ideologie. Poslední velká ideologie byl neoliberalismus. Vzniká hybridní ideologie, poskládaná z různých prvků. Jedna z neoliberalismu, heslo úsporná opatření, pak je heslo z keynesiánství, nastartovat ekonomiku, podnítit růst, pak tam další prvek může být svým způsobem vlastně soupeření s Čínou nebo s Ruskem. Další prvek, který se postupně objevuje, tak to je vlastně třeba prvek výchovy, určitého typu výchovy. To je výchova, která vlastně rozpouští antiautoritářská výchova. Jo, prostě je to směsice, která není homogenní vlastně, jo, ale je to jakási záplata, než se sformuje nová velká ideologie, možná, že se nesformuje nikdy v dohledné době, že budeme v éře prostě těch hybridních ideologií. Ovšem potom, pokud ta ideologie není, tak pak to má důsledky, o kterých jste mluvil na začátku. Pak ten řád se musí vytvářet něčím jiným. A to může být represe. Vy jste naznačoval represe? No to bude, jo. Já jsem mluvil o tom, že jsou dvě možnosti. Buď mluvil jsem o střední Evropě. Jo? Buď zavedení posílení vlády zákona v západním střihu, nebo posílení vlády zákona v represivním nějakém postfašistickém střihu. Postfašismus je Tamášův termín. Děkuji. Mohl bych? Já bych možná, teďka se to hodí, měl na Michala jeden dotaz nebo takovou spíš pochybnost. Já si pořád nejsem jist, nakolik ten pojem obscénní doplněk umožňuje lepší porozumění vlastně sociální realitě, že ten můj problém s tou tvojí prezentací je v tom, že já jako člověk, který má vzdělání sociologa, bych měl nějaké problémy s operacionalizací vlastně toho pojmu, jak můžeme zjistit, jestli se vyskytuje nějaký obscénní doplněk ve společnosti, nebo nevyskytuje, nebo v jaké míře se vyskytuje. Jo? Sociální vědy třeba dokážou vytvořit mechanismy, jakými se dá měřit, řekněme, třeba míra anomie ve společnosti, nebo jakým způsobem se dají identifikovat třeba sociálně patologické jevy. Ale já nevím, nakolik můžeme pomocí nějakého pojmu porozumět společnosti, když vlastně úplně není jisté, co ten pojem vlastně popisuje. A pak jako moje další taková pochybnost je pochybnost historika. Já nevím, nakolik ty příklady, které ty tady zmínil, že jsou příklady, které byly výrazně společensky relevantní. Nakolik to, no myslím třeba Šikán nebo třeba Vexláci, myslím, nakolik, řekněme, procent lidí si skutečně kupovalo bony u Vexláku a kolik procent lidí občanů tehdejšího Československa prostě tu zec nenavštěvovalo nebo získávalo bony jiným legálním způsobem, třeba že si je vyměnili, že si za ně devizi, které si přivezli z návštěvy zahraničí. Jo, to je jako moje určitá pochybnost, jestli to tady není nějaká optika, že se nám jakoby uměle nějaký fenomén
až řekněme svojí tematizací v médiích nebo v kolektivních vzpomínkách nafoukne a pak vnímáme to jakoby v socialismu na každém rohu stál leclák a všichni si od něj kupovali bony, nebo to samé je s šikanou. Jo? Je také, myslím, relevantní otázka, nakolik šikana byl skutečně masový prvek v těch vojenských základních útvarech a nakolik to byly nějaké extrémní případy, které zbudily představu masového rozšíření šikany a dostalo se to nějak do naší kolektivní paměti. Jo? Takže v tomhle bych byl prostě jako historik trošku opatrnější. A pak je tam ještě jako třetí bod, taky jsem si všiml, že vlastně ty jsi v té své prezentaci poměrně etnocentrický, že ty jsi vlastně dával příklad z českého prostředí. A je otázka, že jo, jak se takovýto pojem dá aplikovat na porozumění vývoje jiným společnostem, jestli tam byly třeba jiné obscénní doplňky, jo, nebo jak se vyrovnat s tímhle etnocentrismem. Začnu od začátku. Ty lakanovské pojmy působí jako nějaké prostě konstrukce nějakých bláznivých psychoanalytiků. Ale oni se dají snadno operacionalizovat, protože prostě oni nasměrovávají pozornost k jevům, které většinou pro běžnou sociologii zůstávají stranou. Jo, to je právě, že jo, ten základní fenomén těch nepsaných pravidel. To, o čem se veřejně nemluví. A co má pro vznik a stmelení určité skupiny nebo komunity často rozhodující význam. Jo, my se můžeme tvářit, vymyká se to běžným metodám výzkumu, tudíž to neexistuje. Jo, nelze, nebo v ekonomice, nelze proto vytvořit jasný model, nebo matematický model, tudíž vlastně tento fenomén neexistuje. Ale pak se nám může stát, že vypukne ekonomická krize, kterou nikdo nepředpovídal. A ten obscenní doplněk prostě se dá chápat jako pojem, který je abstraktní, ale který může vytvořit i vlastně empirický přístup ke zkoumání komunit nebo sociální reality. Pak, co se týká druhé otázky, tak já jsem hovořil o šikaně a černém trhu z Bony jako o příkladu toho obscenního doplňku. Jo, nemám po ruce ekonomické nebo sociální analýzy, které by jasně mluvily, v jakém to probíhalo rozsahu, jestli všichni se přišli do kontaktu se šmelináři nebo s vexláky. A každopádně ale se dá říct, že to byl ten černý trh, nebo šedá ekonomická zóna prostě prvkem tehdejší ekonomiky. Já jsem se, že jo, tohle slouží jako ilustrace, která vykládá, že jo, vztah mezi tím, co je oficiální, a tím, co oficiální není, a co přesto je součástí toho, co je oficiální. A jo, etnocentrismus, pardon, třetí otázka, tak jo, tyto obscenní doplňky, prostě to, co je nepsané, co přesto účinkuje, tak se najde ve všech organizacích nebo společnostech. Záleží, že jo, na míře potom, že jo, zveřejnění, jo, tak že jo, obscenní doplňky třeba buddhismu, tak je, no to bylo, že jo, takhle, to bylo doplně, který se pak stal také oficiálně, ale to byla podpora japonského militarismu, jo, třeba. Jo, na začátku byl asi obscénní, ti buddhističtí mnichové, že jo, tak nemluvili o tom veřejně, ale mysleli si to, nebo mezi sebou podporovali japonský militarismus. Pak o tom začali mluvit i veřejně, že jo, existují o tom knihy Zen, buddhismus a válka. Jo, to je příklad působení toho obscénního doplňku.
v mimo evropské kultuře. Asi poslední už já v podstatě jsem měl podobné námitky, který měl kolega Houbec, já bych začal od začátku. Mně se zdá, že ta terminologie lakanovská, kterou potom asi dílem akceptuje Žižek, je prostě trošku konstrukt. Že je to prostě podobné zacházení s těmi termíny a označeními, tak jak to ta psychoanalýza od počátku provozuje, že najednou prostě postaví nějaký termín, ze kterým potom zachází, jako kdyby byl samozřejmý, ale on, když se na to podíváte zpátky, tak samozřejmý není. To je prostě způsob metody podle mýho soudu té psychoanalýzy. Ten problém toho obscénního je podle mého soudu banální problém rubu a líce jedné věci. Každý zákon má prostě svůj rub a bez toho rubu nemůže dost dobře fungovat. Jsou finanční zákony, které předepisují, jak má fungovat finančnictví, a má je šedá ekonomika, která prostě se tomu zákonu vymyká. To je dodnes, to není problém minulého režimu, to je problém současného režimu. A já si dokonce troufám tvrdit, že kdyby ta policie, která se dneska věnuje především černé ekonomice, se věnovala té zelené ekonomice, jak to zhroutí ta ekonomika vůbec, protože to je podporný prvek fungování té ekonomiky, té čisté ekonomiky. Paradoxní je, že to je přece taková, a to není úplně přesný, ale jenom pro obraz, kdyby způsob stávky japonských železničářů je dodržovat přesně předpisy, které ta železnice předepisuje. Jakmile začnou přesně dodržovat předpisy, tak se to fungování té železnice prostě zhroutí. Čili to podle mě osobně není ani tak nějak zvlášť, jaksi zvláštní novum, ta obscénost toho fungování, prostě to fungování toho rubu a více v jedné věci. Co se týče toho Tuzexu, tady souhlasím s tím, že se domnívám, že ten příklad ani není šikovný, protože to byla marginální záležitost podle mého soudu s fungování té tzv. Specialistické ekonomiky, že jo? A byl to spíš folklor, který vytvářel různá umělecká díla a žertky a tak dále. Jiná věc je ten problém té šikany. Tam si nemyslím, že by to sehrávalo tu roli toho, kterou ty přisuzuješ tomu obscénnímu prvku v tom fungování té společnosti. Nicméně to je jev, který je svým způsobem vůbec zajímavý a já myslím, že funguje dodnes. To je prostě problém, který je asi v té armádě pořád prostě pořád jak si živej. K tomu, co říkal kolega Holubec, já si myslím, že a to je jenom okrajově, to vůbec není důležité, ale myslím si, že ten, já jsem přesně nepochopil, já jsem to porozuměl tak, že tomu 11. září přikládal takový význam, který jaksi destabilizoval a jaksi poskryl tu budoucí tragédii toho kapitalismu. Myslím, že to tenhle ten význam prostě nemá. Že to je jaksi, já nevím, jestli to máš nějaký, jestli to někdo tvrdí nějaký, to já jsem se s tím nesetkal, ale to je prostě jenom další krok v tom hledání toho nepřítele, vnitřního nepřítele. To, co ten kapitalismus nutně potřebuje ke svým fungování, to je prostě ten protějšek toho nepřítele, který jednou buduje
jako komunistický, ten už přestává fungovat, tak si vytvoříme ten teroristický, že a tohle byla prostě tohoto budování. To. Myslím si, že pro to zamyšlení nad tou současnou společností a nad tím, protože asi všichni, jak tady sedíme, přesto, že někteří z nás mají vysoké vzdělání, někteří mají nižší vzdělání, tak žasnem nad tím, jak ta společnost vypadá. To je každopádně fakt, že prostě ty členové a ty skupiny ty společnosti schovají nečekaně. Prostě, že jo, naprosto nečekaně proti duchu toho, co si myslíme, jak by se měli prostě chovat. Ale to si myslím, že na pomoc tomu rozkrytí té společnosti a hledání těch souvislostí té společnosti podle mého soudu víc než tato lakanovská, podle lakanovský schéma toho obsedního a zákona by fungoval prostě pořádný a solidní sociologický průzkum té společnosti. Hledání postavení těch jednotlivých společenských skupin, hledání jejich vztahu k vlastnictví, k výrobním prostředkům, bohatství a tak dále, to, co ten sociální výzkum předepisuje, že jo, samozřejmě včetně do rodiny a tak dále, že tohle to je něco, co podle mého soudu postrádá. A to pořádný sociologický zmapování společnosti, který by nám umožnilo prostě potom hlubší zamyšlení vůbec na tou společnosti podle mého soudu. A fundovanější, než je to kontrání po takovýhle schématu, který je podle mého soudu prostě trochu umělé a trochu umělé. Stručně. Když mluvíš o tom rohu a líci každého zákona, tak to vlastně potvrzuje, že jo, ten pojem obscenní doplněk. A řeknu ti popravdě, že v humanitních vědách tak se velmi těžko nalezne pojem, který by vyjadřoval právě ten hrub. Jo, protože sociologové, ekonomové to nemají rádi, jo? Prostě zabývat se věcmi, které nejsou jednoduše vykazatelné. Jo, a tyto pojmy, můžeme o nich diskutovat, ale prostě jsou jedny z mála, které vůbec dnes existují, které mohou prostě nasměrovat pohled tímto směrem. Jo, já jsem se mnohokrát pokoušel Lacanovu terminologii převést na staré jasné pojmy klasického marxismu. Zatím se mi to nepodařilo.